Jmenuji se Slavomír Růžička, jsem z firmy Re-Engine a předvedu vám v několika následujících minutách, jak je možné zautomatizovat proces. Nejprve si navrhneme příklad, proces se bude jmenovat zlepšování a jeho cílem bude umožnit schvalování nápadu na zlepšení. Každý nápad, co kolegové navrhnou, bude mít název NAP a zatím bude 5-6 číslic. Tak první, abychom mohli nějaký nápad s ním pracovat, tak by mělo proběhnout navržení nápadu. Ten návrh nám přejde k manažerovi. Manažer může standardně buď poslat navrhovateli k doplnění, takže ho vyzve doplnit. Navrhovatel to může vrátit zpátky doplněno, nebo to manažer může zahodit. Zamítnout. Potom ovšem to budeme chtít editovat v archivu, že to je zamítnuto, možná se k tomu někdy v budoucnu vrátíme. A pak ještě v tomto jednoduchém příkladu umožníme, aby manažer poslal ten návrh projektovému manažerovi ke zpracování, nebo když to bude schváleno. A zase pro jednoduchost projektový manažer může ten úkol zpracovat a pak se nám to opět uloží do archivu. Takže to je jednoduchá procesní mapa. Teď vytvoříme formulář, se kterým budeme pracovat. Nazveme ho podání návrhu na zlepšení. Na tom návrhu budeme teda chtít v první řadě vědět název toho zlepšení, potom jeho popis, o co vlastně jde, co by se mělo popis toho zlepšení a budeme chtít, aby systém doplnil nějaké informace sám, takže jednak kdo to ten návrh podal, to nás bude zajímat, kdo. Na systému vybereme jméno toho navrhovatele. Pak nás bude zajímat, no budeme chtít, aby se zobrazilo identifikační číslo nápadu. A ještě datum, kdy byl ten nápad odeslán. Tak. Potom ještě můžeme připojit z externí databáze nebo umožnit tomu uživateli, aby si vybral, komu z jeho manažerů se bude posílat ten návrh ke schválení. A vybereme si tady nějakou databázi, kterou tu mám k dispozici. Vidíte, připojuji se
na server, vyberu si tabulku, konkrétní sloupec a systém sám za mě doplnil SQL dotaz. Tak, řekněme, že v tuhle chvíli by to takto stačilo. Máme hotovou procesní mapu, máme hotový formulář, který budeme používat a pro jednoduchost můžeme tady teď ten proces uložit. Nazveme ho zlepšování. Teď ho publikujeme na server. Všechno proběhlo v pořádku. A teď si představme, že se přeneseme do role toho uživatele, někoho z našich kolegů nebo nás, kteří budeme chtít podat návrh na zlepšení. Přihlásíme se přes internetový prohlížeč do procesního nástroje. Ovládání je velmi jednoduché. První ikonka je tzv. To-do list, neboli seznam úkolů, které mohu a mám zpracovat. Další je watchlist, tam mohu sledovat úkoly, které nemám sice já aktuálně ke zpracování, ale pracují na nich moji kolegové. A třetí ikonka v tuhle chvíli, kterou si povíme, je seznam všech procesů, které mohu spustit. To znamená, jsou tam připravené, my jsme si teď připravili zlepšování, ale ještě nejsou spuštěné. Takže řekněme, že spustím proces, kliknu na zlepšování a vidíte, že nám se objevil ten formulář, který jsme před chvilinkou vytvořili. Automaticky systém doplnil, kdo byl ten navrhovatel, re-engine, jaké je jeho identifikační číslo toho návrhu, to jsme si také přednastavili, a aktuální datum a čas. Takže můžeme napsat název, automatizovat procesy, popis s využitím BPM. A tady zajímavá věc, jsem se připojil k externí databázi a mohu si tedy vybrat, kterému manažerovi by to mělo odejít. Zatím to berme jako příklad. A mohu odeslat ten úkol dál. V tuhle chvíli se stalo to, že z tohoto bodu, když jsme se přihlásili, jsme podali nápad a ten úkol posunul manažerovi. Když se podíváme na úkolovníček, tak tu vidíme, že se tu objevil proces zlepšování, jeho složka, a v ní je první úkol, který je na pozici manažer. Když to otevře ten manažer, představme si, že on se přihlásil pod svým jménem, já jsem tady jako jeden uživatel, který má všechna práva, tak vidí ten zadaný formulář a má možnost doplnit, zamítnout nebo schválit. To koresponduje s těmito třemi možnostmi: zamítnout, doplnit a schválit. Takže velice jednoduše můžeme takto vizuálně navrhovat procesy a hned je automatizovat. Pro jednoduchost řekněme, že manažer to rovnou schválí a stalo se to, že poslal ten úkol projektovému manažerovi, který ho může zpracovat. Když se podíváme zpátky do toho úkolovníčku, tak vidíme, že ten úkol tam je stále, ale posunul se nám k projektovému manažerovi. Ten by se v reálném světě přihlásil na svůj počítač a viděl by tenhle úkol, otevřel by ho a opět vidí ty informace, které mu někdo poslal, a už ho může pouze zpracovat. Pokud klikne na zpracovat, tak se stalo co? Tak se stalo to, že ten úkol byl vyřešen a uložil se nám to do archivu. Takže jsme si ten celý proces prošli. Pokud bychom chtěli upravit nějaké aspekty, třeba bychom sem chtěli přidat nějaké logo nebo nějaké další informace, tak to je poměrně jednoduché. Můžeme si tu vybrat nějaký obrázek a ten proces publikovat opět na server. Je to velmi rychlé, přepíšeme ten stávající. A když někdo bude spouštět ten proces znovu, tak vidíte, že už se nám tady objevila ta upravená verze, takže ty možnosti, jak zefektivnit ty stávající procesy, jsou velmi široké s těmito typy nástrojů. Teď jsem vám ukázal zhruba
1% toho, co se nám nabízí. A jistě vás napadlo mnoho možností, takže pokud byste měli zájem, tak mi můžete napsat nebo zavolat. Já se jmenuji tedy Slavomír Růžička. Můj telefon je 47 28 075 a nebo mi napište na slavomír.ruzicka@reengine.cz. Rád vám odpovím na vaše otázky. Mějte se pěkně. Naschledanou.